Já jsem našel poklad. Pojďte se mnou podívat do minulosti, co se četlo před více než 20 lety. Našel jsem tady tuhle kupu mých starých knížek, který jsem měl na konci 90. na začátku 0. let. A myslím, že to bude docela zajímavý. První tu mám Drákulu, což není úplně standardně dětská knížka. A vlastně ani nebyla moje, myslím si, že jsem mi ukradl tátovi. Já už jsem tenkrát byl docela milovník hororů. Jako další, Nementon Burg. Dostal jsem je od mamky a nesnášel jsem je. Nevím proč reálně, jestli jsem přečetl jednu kapitolu možná, no absolutně mě to nebavilo. Další tu mám Knoflíkovou válku, kterou jsem dostal taky od mamky a taky jsem ji strašně nesnášel. Vím, že mamka mě to tenkrát koupila, protože to ona jako malá taky četla a prej to hrozně bavilo, tak mi to koupila, když jsem já byl malý. Nic mi to neříkalo a nikdy jsem to vlastně nepřečetl. Teď ale přichází něco, co jsem miloval pro změnu. Toto. To byl klenot pro mě. 4 kamarádi v akci. Byly to takový dětský teenage horory, bych řekl. Jak vidíte, mám 4, no to u mě opravdu úspěch. Tak jsem se u toho bál tenkrát. To jsou prostě vzpomínky. U babičky si pamatuju, že jsem jednu z těch knížek četl. Co je tu dál? Eldorado. Nějaká sbírka retro komiksů českých. Pak tu máme nějaký tradičnější, Medvídka Pů určitě znáte, pohádky se zvířátky třeba taky, protože to jsem viděl u spousty mých kamarádů, co si pamatuju jako malej. Jo, 76 KČS to stálo. To byly ceny. Mě to úplně nebavilo, já jsem totiž chtěl Medvídka Pů, ale od Disneyho a mamka mi koupila tuhle variantu. Pak je tu Ondra a Jura. Já už jsem prostě měl zájem o Disneyho a tady tyhle věci a ne od Ondru a Juru. O hajném robátkovi a jelenu větrníkovi. Vím, že tohle je mamčin nejoblíbenější večerníček, musela mi to koupit jako knížku. Já jsem večerníčky moc nemusel. Luko, malý vlkodlak. Toto schválně si někdo zná. Tohle vím, že jsem četl jednou, když jsme někam jeli v autě. Mám pocit, že mamka mi to tenkrát koupila jenom proto, že se to jmenuje ten hrdina stejně jako já, takže... Ale tohle bylo docela zajímavý. Myslím si, že to bylo o vlkodlakovi nečekaně. No a jako poslední Morozko. Nesnáším mrazíka a neměl jsem ho rád ani jako malej, takže jsem to nikdy nečetl. Tak jo, určitě mi dejte do komentářů vědět, který z těchto knížek znáte, který jste četli, který pamatujete a mějte se krásně. Ahoj!